Tak, my se to tady jenom zapne, super, super. No tak jo, takže tady máme Euro Truck Simulator 2, Euro Truck Simulator 2 Multiplayer. Máme tady nový event Howling Hope, kde máme za úkol odvést 7 zakázek, kde povezeme vakcínu na COVID. S tím, že ale ty kráso těch zakázek nebo ty zakázky nesmíme vůbec poničit nijak. Jakože ani 1% nesmíme poškodit, jinak se to prostě nepočítá. Tak to bude docela zajímavý. OK, tak hodilo mě to rovnou do Prahy. Já jsem si nepřipojil volant, ty vole, a jo, to bych možná jako by mohl, co? Klasika, to není nic novýho, že jo? Bych měl odjet limit, jo, to byste mohli, hoši, když tak, no, kdo nemáte limit, tak nezapomeňte Truxbook, firma naše, tak ať tam máte splněný ten limit. To nezapomeňte, dobré připomenutí. Nemusíš vypínat hru, já to radši dělám, protože ono mi to tam, jako co jsem to, když jsem to někdy neskoušel, tak mi to většinou potom nenaskočilo, takže radši to vypínám. Tak, OK. Abych měl nainstalovat Eurotracka od Deadlift, to by bylo taky fajn asi, no. Můžu s váma, hele, kdokoliv můžete určitě s náma, jak mám poslat donate, pod streamem je tlačítko donate, alebo vykřičník donate případně. Tak, OK. Nechceš udělat nejlepší zážitky ze studia? Že bych to se stříhal. Ale jakože, tak samozřejmě, jestli chceš, tak samozřejmě klidně můžeš, nebo mi to můžeš poslat. Každopádně, jakože, to by byla práce na hodně dní, hodin, protože, jakože, možná ani nejsou všechny ty klipy už z toho na Twitchi, těžko říct. Velice těžko říct. Takže by se to poměrně dost těžko jako dělalo, no. Protože tady jako těch věcí bylo strašně moc, to je jako, tam by to bylo prostě fakt hrozně moc, no, takže těžko říct. Tak jo, bude to video na YouTube, jestli ho čekám na super komentáře. Hele, to uvidíme, minimálně třeba záznam počkej, já tady zapnu. Tak, minimálně záznam na Geekoce, až tak replay. Jo, počkej, já se bych teoreticky, já jsem nepřipojil ten kabel, ty vole, počkej, tak možná mohl stěnou, i těžko říct. Tak, jak se ti sedí na obyčejné židli? Jo, dá se to, není to tak hrozný. Ale tak samozřejmě zlatý DXko, že jo? Zlatý DXko, to je samozřejmě jako lepší, to je jasný. Tak. Proč já time lapse zjistěvání toho studia? Určitě, ale už jsem nějaký natáčel, už jsem nějaký time lapse dělal. To je hrozně divný, jak je tady teďka strašně moc prostoru v tom studiu. Prostě já jsem byl vždycky zvyklý, že jsem jako že jsem tadyhle to. Počkej, to můžu odpojit zákulisí, nebo respektive ne zákulisí, no dejme tomu, ale že ten prostor za stolem, že jsem tady měl vždycky prostě x věcí, měl jsem tady ty matrace, měl jsem tady ty kráso i nějaký jako stativy a nějaký věci schovaný, ještě krabice a tak. A teďka je to tam úplně volný a prázdný, tak je to hrozně nezvyk, jako. Tak. Ale když to už nefunguje na kanále, hele, teďka už nějakou dobu netočí, ale my jsme o tom podrobně mluvili v našem podcastu. Na GameKeeper.cz kanále YouTube. Tak. OK. Tak, teď už teda konečně. Teď už teda konečně. Teď už by to mělo být OK. Volant mám. Tak. Tak. Ale Jonas se klidně, nechám to na tobě, můžeš to klidně zkusit a pak mi to pošli a uvidíme, jaký to bude a pak si když tak tomu něco řekneme. Ale jakože klidně, klidně. Tak, Simulation 2, dobrý. Tak ten dáme teda, jasně, klasika profil, asi mě to hodilo do Prahy, předpokládám. Kde se bude hrát na serveru? Hele, hrajeme teda Simulation 2 a jedeme z Prahy ze servisu. Konkrétně. Dobré. Tak. Já se podívám. Jo, počkej, mě to hodilo do Stockholmu určitě, že jo? No jasně, samozřejmě. Tak já se jenom přesunu. Tak jo, ještě jsem neobnovoval to premium, takže asi to statistiky psát nebude tady teďka přes ty příkazy. Tak. OK. By si mohl dávat do záznamu na Kikas ještě kriplik záznam z chatu, když tam mluvíš s tam dost těžko, hele, dost těžko. To není dost dobře možný, protože to bych musel dát, no to jako bych to musel dělat úplně jinak celý, aby tam byl záznam chatu. Bylo by to fajn, ale není to dost dobře proveditelný, protože bych musel
zvlášť nahrává, ono tam jakože hlavní myšlenka Gigacela Check Replay je ta, aby se ty videa nemuseli renderovat a byly tam jako čistě ty záznamy. Takže pokud by tam měl být ten chat, tak by buď musel být vidět i normálně na streamu, anebo by to muselo zpracovávat další zařízení, anebo by se to muselo renderovat a to je blbost, jako a zvlášť nahrávat ten chat, no, takže to dost dobře jako možný není. Se obávám. Tak jo. OK. Dobré, dobré. Tak. Dobře, dobře. Ouk, ouk. Tak. V dovolené někdo napsal dovolenou od 25.1. do neurčitá kvůli tomu, že má zarecha na PC, co si o tam myslí, Křidek už to zamítl. Ty krásu, tak to jsem ještě, to jsem nemyslel, že se tadyhle s tím typem dovolený setkáme. Ach, no. Ty krásu. To asi nebudem brát, tenhle ten důvod jako, ty krásu. To, tohle mě nikdy nedopadlo teda, že by někdo mohl, že bychom se mohli dostat jakože k tadyhle z tomu důvodu dovolený někdy. Ale to asi úplně brát jako nebudem, no. Tak. Co tě nejvíc štve na tvojím iPhone 8? Hele, momentálně asi výdrž baterky, bych tak řekl. Tak jo, teda jsme v Praze, hele, dáme si ještě teda... Tady do servisu, ty krása, tam už je vás spousta, koukám. Tak. Chceš někde udělat nějaký seznam toho, co by se bere za dovolenou, anebo co, nebo tak něco, to by nebylo špatný, no. To by se možná docela hodilo. Tak. OK. Hele, tak vyjedem, máte tady taky aktivovaný sníh, nebo ne? Já jsem si to tady ještě nechal. Tak, a jedem. Tak, proč co? Jo, dobrý, v pohodě. Tak, přejedeme teda hezky do servisu. Bacha, je to samozřejmě kolizní server. Takže, bacha na to. A zkusíme pak naplánovat nějakou tu zakázku. Jak tam dáš, aby ti padal? Já si myslím, že to je zrovna záleží na počasí, jak to tam vyjde. Takže já tam asi daný teďka, jako, ono to je podle mě místo deště možná, ale těžko říct. Je to možný, je to možný. Bude nějaká challenge? Hele, záleží, jakože teoreticky, když to, tak jako takhle, bude určitě challenge nezničit náklad, jo, jestli povezem ten event. Tak 100% bude taková challenge a to bude docela už challenge muťáku sama o sobě, protože jestli se nám v rámci toho eventu vůbec jednu zakázku povede jako dovést, tak to jako těžko říct. Tak. Chce se tady nějak dostat. Tak. OK, super. Tak, jsme v servise konečně. Wow, tak tady je nás mega hodně, to je super, ty krása. Pěkně, pěkně. Všechny vás vítám tady. Wow. Pěkně, pěkně. Tak já se tady někam taky zajedu. Když si tady hezky podsouvnu. Tak se tady takhle souvnu hezky vedle toho volba. Tak. Asi jo. Takhle až k tý. Tak až k tomu zábradlí. No jasně, počkej, ale bylo se ne až tolik, ty vole. Tak. A dobrý. Super. Wow, pěkně, pěkně, tyjo. To musíme nějak zdokumentovat, ještě jak do toho hezky sněží, to je super. Tohle efekt muťáku, co se dá vypnout přes tabenu. Jo, tak to je asi ten efekt, co tam bylo na zaškrtnutí, ten seasonal efekt. Ale to je docela fajn, tohle, co mi se líbí, to sněžení tam. To je docela cool. Takže to je jako by znovu s počasím asi vůbec nesouvisí. Každopádně to je docela fajn. Tak. Jo, já si vypnu ještě chat takhle, ať to máme hezky čistě ty... Co to? A je, první nehoda je tady. První nehoda se už jaksi tady nějak záhadně stala. Super, stane se. Wow, to je cool tady. Tam se někdo trošku bugnul akorát. Ale to je detail, že jo, samozřejmě. To je mikro detail. Já se do Steam Workshopu stánu dál do Eurotrucku bez toho, abych něco platil, ale to se neumím představit, že by něco takový udělali. Ne, je to, není to možný, prostě DLCčka si musí člověk koupit normálně na Steamu.
Tak, dobrý. Super. OK. Tak to máme. Takže už je nás tady, myslím si, docela hodně. Takže myslím si, že bychom asi mohli teoreticky teda pomalu naplánovat nějakou tu zakázku. Hele, takže hoši, dáme si všichni teďka, když tak, escape a výběr zakázky, jo. Všichni si dejte escape a vyber, dejte si nabídku zakázek a ex... Já jsem byl dobrý, nic, externí zakázky, dobře, dobrý. Jak jsem pořád jezdil s těma návěstama, tak je to lehce mi, to. Takže všichni si dejte externí zakázky, dobře, klasický. Tak. A jak to tady je nazvaný? Jo, tadyhle, vakcína proti covid. Tak, vezmeme si něco z toho. Já bych asi vzal to Nizozemsko, protože to je, vidíte tady všichni tenhle náklad, když tak ve hře? Z Prahy do Rotterdamu. Je to náklad, který je přímo do Rotterdamu, ani tím pádem to není do žádného DLCčka. Takže to by bylo asi akorát. Tak, když tak... No, napište jedničku do Twitch chatu, když tak, jestli tam vidíte ve hře ten náklad. Ať víme jenom. Někdo to nevidí, někdo to vidí. No, ne všichni to vidějí. Tak já nevím, ty kráso. Dobře, tak tady ale jiná nebude. Já si, jakože bohužel já tady pak by bylo, jsme museli do DLCčka a to nechcem. Takže budeme muset vzít asi tyhle tu zakázku. Bohužel ne všichni to tam vidíte, ale to... Vakcíny do skány. Jo počkej, ono se dají vést vakcíny do skány, tak asi zaměstnancům zřejmě. No toto zmizí, ale no. Ale počkej, Berlín, dobrý. Tak vidíte tam Berlín? Hele, vidíte tam ten event do Berlína, když tak se jdete obnovit, a ještě to nepotvrzujte, jo. Ještě to nepotvrzujte a napište jedničku do chatu, jenom si vidíte ten Berlín. Jo, píšete všichni jedničky, OK. Tak si když tak všichni vemte tuhle zakázku. Je to z Prahy do Berlína, je to teda v rámci toho eventu ta zakázka, kde vezmeme tu vakcínu. A myslím si, že to můžeme tedy dát. Myslím, že si než splně ten event, když event končí 8.2. a dnes je poslední stream, máš co dělat dnes? No, záleží, kdy bude další stream, uvidíme, no. Uvidíme podle toho. Tak jo, ale dáváme. Praha, Berlín, vakcína. Tak, super. A hlavně hoši musíme dávat bacha, protože tadyhle tu zakázku, ty kráso, musíme odvést jakože bez poškození. Aby se vám započítalo na to eventu, tak nesmíte mít ani 1% poškození, jo. Takže bacha na to. Těžko říct, jestli se nám to povede, no uvidíme. Každopádně můžeme pomalu, ale jistě jít ty kráso naložit. Respektive jet naložit. Takže každopádně, ale bacha na to. To dopadne, tyjo. Tak, všichni nějak postupně musíme vyjet, ať to. OK, tak teď se to tady trošku... Ačkej, tak teď nevím jako kdo jede a kdo nejede, ačkej, tak já asi jedu. Dobrý, tak teďka jedu už. V pohodě všechno, asi jo. Tak, tady se nám to trošku zablokovalo. Ale dobrý, v pohodě. Tak. OK. Já si musím dát ty krásné zrcátko tady. Co to? OK. Dostanu se tam nebo ne? Počkej, WTF, tady je to, OK. A počkej, ona se nesynchronizuje červená, nebo co se děje? Že je všichni jeli na červenou. Já tady mám červenou. To se to nesynchronizovalo, nebo? Těžko říct, ale ona to všichni kašlali, to je taky možnost. To být taky možnost. Jo, světla bych se možná mohl rozsvítit, to jest pravda. To jest fakt. Tak, no to bude jakože fakt zajímavý. No jestli se nám to povede dovést v pohodě, tak si teda zatleskáme. Jaký server? Hele, Simulation 2. Simulation 2 server. A už tady máme tyhle ty návěsy, jo. Super.
OK. No, možná potom budeme muset když tak vést tuhle tu zakázku i v single playeru, jo? A když budeme chtít na nějakém streamu splnit ten event, tak si to možná pak dáme v single playeru i. Uvidíme. A já bych si potom totiž tam rád dal ten mod, kde tam budeme mít ty majáky modrý a tak a povezem to něco ve stylu, jako jsme vezli předtím tu, ty roušky rok zpátky. Tak nějak tak bychom mohli vést i tu vakcínu. Ale jakože uvidíme, jestli to stihneme, ale teoreticky jsme snad mohli, no. Tak, už to připoju. Tak a teď ty krása, jakože bacha na to. Kam se jede? Do Berlína, hele, do Berlína. Jedeme do Berlína, tyjo. Tak, hlavně bacha při tom výjíždění, hoši, protože na to fakt musíme dávat bacha, tyjo. Já bych se možná mohl jako skrejt. Tak, až máme jenom to pravý zrcátko, tohle je zbytečný, když tam máme normální zrcátko. Ty krása. OK. No tak to bude zajímavý tady odsaď se dostat. Tak hlavně bacha na to. A zkuste když tak, hele, vyjeďte když tak odsaď a dáme si se raz na dálnici D8, jo. Takže tak to potom to pošlete do odstavního pruhu na dálnici D8 a nějak se sejdeme. Třeba jak je tady to parkoviště klidně, případně na tom odstavném pruhu, tak toto, tak to tam když tak pošlete a pak se dáme na cestu, až se tam všichni sejdeme. Aby jsme se hlavně co nejdřív dostali z toho města. Takže se snažte když tak hlavně co nejdřív odjet, akorát hlavně, teda samozřejmě bacha, ať se nějak neposrážíte nebo co. Marku, zdravím, čauky, čauky. Počkáš, připojíš se, klikom mě to, hele, když tak nás můžeš zkusit dojet, jak budeme na tý, v tom odstavném pruhu na té dálnici. Jak budeme tady na té D8. Tak a pak budeme pokračovat teda směrem do Berlína. Myslím si, že určitě ještě dáme potom jednu nějakou zakázku. Nebo něco. Tak já si teda vyjedu teďka. Tak, OK. Super. Já možná to pošlu sem. Au, někdo do mě trošku narazil, ale no, počkej. Jestli mám už poškození nákladu, ne, já myslím, že nemám. Dobrý, OK, v pohodě. Protože jakože, kdybych ty krása už teďka jenom jsem byl zabrán, ale jenom drž. Takový hem, tak zakázka, nic. A to se určitě nestane, že jo. To je určitě v pohodě, že jo. Ale akorát zelená, hezky, super. To bude docela masakr. No to dopadne, tak jo. Tak se stěvání, hele, zatím jako v pohodě, nebo jakože ještě nám zbývá docela dost věcí udělat, ale jakože většina věcí už je přestěhovaná. Akorát věci, co jsou potřeba ještě k dnešnímu streamu, tak tady mám. Ale ty budu asi hnedka po streamu balit. Respektive, no uvidíme, jestli přímo balit, uvidí se podle času, v kolik skončíme a tak. Možná pojedu ještě malovat, nebo respektive dodělávat nějaký věci ještě do toho bytu. Ale každopádně, uvidíme. To se uvidí. Jo, klipy určitě samozřejmě můžete dělat, to je jasný, to se musí. Když to máme ten poslední stream tady ze studia, jo. Tak, tady bacha, někdo stojí trošku jakože trčíc do cesty. Tak, jo, tady už lidi stojí, takže super. Takže tady to můžeme poslat, když tak. Tak. Hezky za sebe. OK. Dobre. Tak. Wow. Pecka, tyjo. Tady hezky za sebou. Je nás tady hodně na ten event, tyjo, to tadyhle. Ani nevím, jestli se to dá vést s vlastnitelnýma návěsama, ale jako někdo z vás tady má, ale nevím, jestli máme jako prázdný, nebo jestli tam má i ten náklad případně. Takže netuším, jak to tam, kdo máte. Takže to těžko říct, ale jako hodně fajn, ty krása. Hodně fajn, to se musí taky zase zdokumentovat všechno. To je jasný. Tak. Tak. Hraješ v Alexander 19 a i s chatem, hele, s lidma, co tam jsou v členi na tom serveru, tak jo. Musíme takhle zase dokumentovat, to je jasný. Když vidím ten konvoj, tak proč je těch akcí nedostatek, to jo? No tady máme ty krásy úplně tuny a tuny, to jo, toho, takový zásoby. Tak, dobré.
Zase student to prodáš, hele, to prostě ruším nájemní, nebo zrušil jsem nájemní smlouvu. Tak, koliko ještě vydržíme, než se nám tady všichni dostanou hezky? Než se tady všichni seřadíme, ale i nás tady docela dost, jo. No, tak nám držte palce, hoši, to teďka je důležitý, abychom to všichni zvládli dovést a nepoškodili si náklad, takže se pokuste, ty kráso. Jakože teďka je to fakt jakože extrémně slušně, ještě víc než normálně, protože jako, aby jsme, jo, mimochodem, protože odvážíme vlastně z Prahy vakcíny do Německa, a jen tak mimochodem, vlastně, když se na tím tak zamyslím, dobře, no každopádně, musíme extrémně slušně, aby jsme to nepoškodili, protože stačí 1% poškození a jsme v háji, takže to nesmíme poškodit vůbec. Taky bych jel, ale mám tady v nepojízdném stavu. Jaj, tak to se nedá nic dělat. Leda půjčka nebo něco takového. No. Taky by se dalo. Taky by se dalo. To se mě to odpojilo, když jsem bral zakázku pro vás. Ok, ok. Dobrá, dobrá. Takže nám zbývá tadyhle cesta, nebo respektive čeká nás cesta do Berlína 316 kilometrů. Máme málo, ještě rozdáváme, jo, no ty kráso, dobře, no každopádně, uvidíme, potom bych řekl, že z Berlína minimálně ještě jednu zakázku nějakou bychom mohli zvládnout. Hele, hoši, tak asi můžeme vyjet, tak když zase vyražme takhle, jak jsme za sebou, nikdo se nepředjíždějte, tak jak stojíme za sebou, tak vyražte, prostě vyrazí první a všichni ho budou následovat takhle, takže kdo tady teďka máte před sebou stojící nákladák, tak nevyjíždějte ještě ven nějak, ale počkejte, až se ten před váma rozjede a ten, kdo je první, tak se samozřejmě může už rozjet a všichni ho budou následovat. To bude nejlepší takhle. Takže bacha na to, nijak se nepředjíždějme, jeďme hezky za sebou, snažte se samozřejmě dodržovat nějakou vzdálenost od toho před váma. Doufám, že se to už hezky rozjíždí, aby prostě jsme se neposrážili, protože ten náklad musí být v pohodě, nesmíme mít ani 1% poškození, aby jsme si mohli tam splnit další tu zakázku v rámci toho eventu, tak by to bylo docela fajn to mít úplně bez poškození. Tak, už se nám to tady pomalu, ale jistě rozjíždí. Tak, super. Tak, bacha na to. Tak, a pojedeme zase teda 80. Bacha, bacha, my tady brzdíme teda trošku. Tak. OK. A pojedeme teda 80, zase dáme se tempovat na 80. A vyrazíme. Tak, super. OK. Tak, já si tady hledám teda rovnou 80, tak. O, dobré. A jedem. A samozřejmě akorát bacha na vozidlo před váma vždycky, abyste měli nějakou vzdálenost před váma, tady se to trošičku teďka zbrzdilo, ale dobrý. Tak. OK. Sluneček veze vakcínu na sněhu, kdo se to nepochopí, proč je vakcín málo, jo, no tykrát jsme tady rozsekali v závějích všechno, to je úplně jasný. To je úplně jasný. Tak, šlápnem na to a jedem. Jo, to bude. Se tady preventivně jako radši nechávám trošku větší mezeru. Ať to fakt je jistota, když teď hlavně jsem se musel nějak rozjet nějak, tak, no dobrý. Tak, tempo má 80, je to. Si pojede 80, tak vás nasměnu, jo, nebo v nejvící 17 než do Berlína, tam pak povezem další zakázku. Jaký se server, Simulation 2 server jsme, hele, teďka. Tak. To je fajn to tady vidět teďka, je to docela tematický to vidět tadyhle zasněžený, protože venku nevím jak u vás, ale dokonce i v Praze je sníh, takže to je celkem jako poslední dobou nezvyklý, nebo případně jako když už byl sníh, tak to bylo fakt jenom pár dní, nebo bylo jako vlastně minulý rok snad byl, tyjo, to bylo snad až v květnu, v dubnu, takže je fajn, když v lednu v zimě je sníh, netradiční, ale je fakt, když to je prostě ta zima, je aspoň jako opravdu zima. Nehoda u tunelu? Ty kroso, bacha, OK. O, hoši, o, jajajajajaj, bacha, brzděte všichni. Nevím, co se stalo, ale bacha, jo. Všichni brzděte, protože se to tady nějak posrážilo všechno. Takže ryb vakcíny, hoši. Prej asi. To byly zásoby, tady ty kráso. Ale už se to pomalu možná rozjede. Tam se nějak, někdo se tam probugoval, koukám. Vidím, jak tam někdo poskakuje. Tak netuším, co se tam stalo. A tak jsme dobrý. Někdo zaplul do silnice AI, no. Ty kráso. No tak snad to bude dobrý.
Tak jsme jedny vakcíny už možná ztratili, no tak uvidíme, kdo z vás má už poškození nákladu. Snad se to nějak povede, aspoň něco dovést. V pohodě v rámci, bacha, někdo sem frčí. To nás někdo předjíždí, ale bacha, jde tam cisterna. Dobrý. Tyjo, tady jsem ještě musel dobrzit. Aj, snad to mě nikdo nepošle. Ty krásno, se někdo pořád buguje skrz zem, kámo, co to je? Hej, bacha, tady na týpka musíme ho předjet, protože... Nevím, co se mu stalo, ale je fakt nebezpečný teda jako. Aha, poslal to zase. To byl ten, co se tam bugnul předtím, nebo co to? Netuším. Netuším, ale bacha na něj, jo, bacha na něj, protože tam dostrčí, ale já nevím, co se mu stalo, ale asi se nějak zabugnul prostě do té země, no. Tak doufám, že se nám to taky nepovede, ty krázo, protože jakože vypadá to trošičku jako nebezpečně. No, snad to bylo dobrý. Jak se mu to povedlo, vůbec netuším. Jestli se tam někdo srazil, možná nemám zdání. Ale dobrý, tak jo. Tak frčíme. Tak to snad zvládneme. Kam jedete? Hele, teďka do Berlína. Teďka jedem do Berlína. Ono se těch vakcín vyrobí dost, ale množství se zničí při rozvozu. No, jestli se někdo takhle irl s tou vakcínou tam bugne takhle do tunelu, tak jakoby asi jo, no. Už mám 2%, ty krása, no. Tak snad to bude, snad to nějak aspoň většina z nás zvládne dovést, no. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Hnedka přečtu. Líbí se mi ten detail, co udělalo SCS, že ty vakcíny musí být v chladu a ty je vezeš v chladícím návěsu. Tak to je hodně cool, no. Jako, tak to je domyšlený, ty krása. A je tam, je fajn, že tam je udělána i ta výzva opravdu, že to nesmíte poškodit, protože je to zase trošku něco jiného a je tam o to víc výzva než v těch dalších eventech, protože většinou to u těch eventů bylo jedno a tady fakt musí dávat bacha. Nebo vlastně ve všech to bylo vždycky jako jedno a neřešilo se to poškození, pokud se nepletu, ale teďka to prostě nesmíte vůbec poškodit, což je docela fajn. Myslím, že teďka je jedno, jako nevím teďka, jak je to s městama, možná, že teď s městama je to asi úplně jedno, ne? Můžete klidně jezdit jako 8x stejný město, stejnou cestu, nebo 7x, ale jde čistě jenom o to poškození, ale klidně můžete vést ten stejný náklad jako po sobě pořád, nebo tu stejnou trasu klidně. To se asi neřeší, jde jenom čistě o to, abyste to jako dovezli to množství těch nákladů a nepoškodili to nijak. Tak. Město jsou jedno, ok, ok. Tak je to takhle, no. Mohli by pak udělat i nějaký ještě event, že to bude třeba i sehrát na ty konkrétní města a zároveň, že se nesmí pak něco poškodit, ale na tenhle event se to poškození jako hodí. Dobře, no, protože to je prostě jako křehký, že se to nesmí prostě poškodit, že na tom záleží a tak. Ale ne ve všech asi eventech by to dávalo úplně smysl, že se to, nebo takhle asi jako obecně žádoucí, aby se to neponičilo, že jo, ale. Ale je to fajn, každopádně, že to udělalo. To rozhodně. Ty kráso, ještě by mohli udělat někdy nějaký event, že třeba nesmíte při té trase nebo při té jízdě vůbec dostat ani jedinou pokutu například. Nebo nesmíte to ani poškodit a ani dostat pokutu například. To by byl docela zajímavý event jako. Že úplně takhle hardcore. Já se trošku bojím té cisterny u mě, ale snad dobrý. Zatím působí v pohodě, tak snad. Akorát on je vždycky chvilku pomalu, a pak najednou vystřelí, tak jsem si říkal, co se vlastně děje. Ale tak snad dobrý. Snad v klidu. Tak, tady odbočujeme doprava, když tak. Takže bacha na to. Sjíždíme respektive tadyhle s tím sjezdem. Takže tady budeme muset asi trošku brzdit. Tak. S těma pokutama by to museli nějak řešit, páč. Ty si je může vypnout nastavení. Tak to leda, že by se nějak to vynutilo, no, v tom nastavení, to by muselo se víc poladit nějak teda, no. Ale to je fakt, no. Event, kdy po prvním poškození už nejsi pro zákazníka spolehlivý a event pro tebe končí, ty kráso. Tak to si vzít do mulťáku by bylo jakože fakt hardcore teda, no. Úplně prostě event, kdy dáte jedno poškození a prostě ryb nezískáte tam vůbec nic v tom eventu. To by bylo jako hodně zajímavý, ale to bych si asi netroufl jet v mulťáku, teda tím pádem takový event. Už jako v singlu by to bylo celkem zajímavý. To by bylo hodně održku v mulťáku, no. Bude tam vidět ty lidi, kteří by to tam schválně kazali, ty krásy. Já jsem si dal teďka 90 zbytečně, dobrý, tak. OK. Super, super. Ale hodně fajn, ty krása. Jo, já nemůžu vlastně dělat screenshoty, ty vole.
Tak, hoši, máme 80, když tak, tempomat. Někdo tam na mě bliká, ale jakože jdu po valu, ale jdem 80 náš konvoj. Děkuji moc za resap Nordkorps, díky, děkuji moc za resap, děkuji za čtvrtý měsíc. Uteklo to rychle, jo, no, to je krása, hele, děkuji moc za resap, děkuji za čtvrtý měsíc, díky moc, děkuji. Tak, 171 km do cíle nám tady zbývá, tak uvidíme. Simulation 2 server, hele, hrajem teďka, hele. Jako bylo by i zajímavý určitě, když by byl třeba nějaký event, který by byl tak, že když kdykoliv prostě poškodíte ten náklad, že se vám jako, nebo že dáte 1%, tak se vám rovnou jako úplně vrátí. Že se vám zruší zakázka prostě. A musíte vést úplně jinou od znova. To by bylo taky docela hardcore. Že prostě je to úplně tak křehký, že by se to tak poškodilo jedním to. Dobrý, bacha, dobrý, já to. Ono se tady přede mnou bugnul, ale dobrý. Naštěstí pojde, tak se mohlám těm za... No, já jsem se nějak zareagovat, ale on se trošku bojá, budu se nechat větší mezeru, protože se mi nějak buguje a teď tady jdou teda všichni pomalu, jako i. Ale vole, to je pochopitelný, když je tady ten sjezd. Tak musíme dát pozor. A to odvážení nákladů a bez nehod a bez pokut a včas jsou v ATS a ATS 2 achievementy, to bys mohl zkusit. Tak to jako můžeme někdy zkusit plnit víc nějaký achievementy klidně, já jsem je většinou tam úplně nějak extra neskoumal. Prostě občas nám to něco hodilo, ale vyloženě jsem to nějak neskoumal ty achievementy. Jako samozřejmě vím o pár, co tam jako jsou, ale nikdy jsem je nějak netryhardil, ale určitě by to byl taky námět na to, co tady dalšího třeba udělat, no. Já se pak tyhle těším hlavně, až bude mezit Iberii, tyjo, to bude fajn. Tam nás toho čeká určitě hodně. A i potom jako až bude ta 1.40. Jako, já si myslím, že už to na tu 1.40 snad nebude trvat moc dlouho, no. Kdo ví samozřejmě. Ale jako, teoreticky třeba by to mohlo vyjít už v únoru. Kámo, co se tam děje, ty krása, WTF? To se buguje nebo tam kličkuje? Vůbec netuším, kámo, co se tam děje. Co to mělo znamenat, vůbec netuším. Nemám zdání. Ale každopádně jako... Myslím si, že jo, 1.40 by bylo fajn, kdyby třeba vyšla už teďka v únoru. Uvidíme. Tak jo. Tak já si musím dát zase ten pomatý krása, jsem to zase trošku moc zrychlil. Jsem na to moc šlápl. Tak. Kolik kilometrů ještě? 121 kilometrů do cíle, do Berlína. Uvidíme, jestli tam bude nějaká zakázka v rámci toho eventu i z Berlína, ale typu, že jo, ono takhle, zakázka bych řekl, že tam bude určitě, ale jde spíš o to kam, jestli to bude i do DLCčka. To je otázkou. Teda jestli to bude spíš i mimo DLCčko, tam nějaký náklad, uvidíme. Toto hraje přesně Eurotruck. Já si furt říkám, co je divný na tý facecam, ale jsem si všiml, že tam není DX. Jo, je to hrozný nezvyk tam nevidět to DX, no. Je to hrozný nezvyk. Ale ono, já jsem si říkal prostě, že bude lepší už to odvést radši. Když tady mám x židlí, na kterých můžu tady jeden stream sedět, tak jsem si říkal, ten jeden stream to oželím a budu to, jo, já budu muset přejet asi tadyhle takhle. Bude muset jít do toho levýho prů, oši. Tak. Akorát bacha na tu cisternu, protože mě se vůbec nějak nezdá, ten týpek jede hodně divně. Já si nejsem jistý. Ale jakože, už jenom to, že tam má v názvu něco s driftem a má cisternu a jakože jede tak, jak jede a má tam odřel svodidla, tak jako nevím, co si o tom mám myslet. Ani nevím, jestli jakože jede s náma, nebo vlastně ne, netuším. Nemám zdání, nebo jestli máme společnou cestu, čistě náhodou. Toť otázka. Třeba veze tu vakcínu v té cisterně, že jo? To tam má naházený. Kdo ví? Vlastně tenhle cisterny, jo, to by bylo super, no, to by bylo super. Ale stopy od kol ve sněhu vidět nejdou, pokud vím. To tady není úplně. Tak, video. Ty video z toho eventu? Z jakého eventu teď myslíš? Jakože z tohohle eventu?
To záleží, no, to záleží, jestli z toho bude přímo videjko, jako takhle, určitě. Asi bych potom rád udělal. Asi bych potom rád udělal nějaký videjko z tohoto eventu, ale možná spíš ze singlu, pak uvidíme, uvidíme. Poté 12, jo, tak to jo, no, ale tak tam je snad jenom mléko do toho, tak to... To není úplně tak cisterna v tom pravém slova smyslu, jak jsem myslel. Jsem samozřejmě myslel na palivo, že jo. A na všechno možný další a nějaký řešení, třeba tam ADR certifikátu, respektive těch plaket, že byste si tam buď to umístěvali v té customizaci, nebo že by se vám tam dala sama podle toho obsahu. Takže je to jako sice jo, ale prostě hlavně ty na palivo, myslím. OK. Super, super. Jsem druhý díl s farmingu, jo, z toho eventu. Ale pracuje se na tom, až to bude, jak to bude, neřeknu přímo datum, ale v nějaký dohlední době to určitě bude. Takže já nevím, jestli někdy, jestli se to stihne ještě do konce měsíce, třeba to se uvidí. Koukám silničáři, zaskočení sněhem, dálnice neprohrnutá a neprozelená, jo, no ty krásy. Jste říkali, že to bude jako víc vánoční, jak to tady nechají, že jo. Tak se to jenom rozjezdilo a takhle to zůstalo a v pohodě, že jo. Tak tam někdo proti sněhu taky koukám bez zakázku v rámci tohohle eventu. Pěkně, pěkně. Tak, 28 km do cíle, tak to už jsme skoro tam, ty jo. Tak, hlavně to všechno zvládnout. Někdo nás tady předjíždí, tak bacha na to. Jo, ono je to někdo i od nás. To už to nemusel předjíždět, ale dobře no. Tak, ještě hnedka nebudem si, že ale za chvilinku myslím, že už jo. Tak bacha hlavně všechno. Dostanu mulťák Trackers MP, teď já vlastně nevím, no prostě když se napíše do Google Trackers MP, taky to vyjede určitě. Nebo ETS 2 MP. Myslíš si, že dáš celý tento event bez újmy? Těžko říct, bacha, tady se to šrotuje, ty krása, takže bacha na to. Ať do mě nesejme hlavně. Dobrý. Tak. OK, v pohodě, snad tady jsou semafory zrovna totiž, ale dobrý. Tak snad v pohodě, snad tam nikdo nenalítne. Snad to bude dobrý. Jsem tady trošku nečekal světelný semafor, já jsem upřímně myslel, že tady bude jako nějaký siest normálně, ono to tady jednou konec a světelný semafory ty krás. Ale dobrý. V pohodě snad. Tak, já jsem tam pomalu rozjížděl, ale snad dobrý. No, tak uvidíme. Ok, mám zrovna červenou, tak to si tady počkám ještě. Bohužel. Víc na hranici jsem samozřejmě zastavit nemohl, že jo? Já my pak budeme ještě... Počkej, tam je zatáčka, asi jo. Já tam teďka na té minimapě úplně nevidím. No já na to šlápnu a... Já pak uvažuji jenom, na kterou stranu budeme odbočovat, ale takhle ono to je asi od zatáčka, že jo? Myslím, že jo, a pak už tam bude to skladiště. A ne, to bude asi od bočka, očkej. Budeme se asi muset přeřadit doleva, jo, asi jo. Tak já se tam přeřadím teda doleva. Jo, tady budeme muset odbočovat, no. Tak, dobrý. OK, opatrně. Tady ještě hezky zasněžený ty stromky a všechno, tyjo. Bacha. Jo, tady to je asi v pohodě. Tak možná, že ten, jestli to je nějaká modifikovaná cisterna, tadyhle ta před náma, tak třeba v tom má, dá zaháněně to z toho eventu. Já právě nevím, zkoušeli jste někdo, jestli se dá vést vlastně tenhle návěsem něco z toho eventu? Třeba jako jo. Je to možný. Kolik kilometrů příkaz nefunguje? 2. Dva. Už jsme v Berlíně teďka, jsme skoro tam. Jako máš verzi
Eurotracku, lebo by som si ho chtěl koupit, ale nevěděl jsem, co si mám koupit. Ale já mám prostě normálně Eurotrack Simulator 2 a pak mám všechny DLCčka a povítám. Takže to jako a pak samozřejmě se říká updateu, tak mi novější verze 1.39, ale tam se jinak nějak extra moc nic dalšího jako neřeší. Pak jde akorát o to, co má člověk za mapový DLCčka a ty mám já všechny, ale člověk si samozřejmě může koupit základní hru a pak si k tomu dokupovat ty DLCčka, případně si prodávat nějaký special edice, že tam máš třeba jakože zároveň základní hru a plus nějaký DLCčko. Co to, OK? Aha, dobře. Taky možnost. Tak. Tam kámo nebudu najíždět, protože prostě si to dám přeskočit. Tak. OK, úspěch. První zakázka, minimálně jednu zakázku máme úspěšně bez poškození v rámci toho eventu, to je pozitivní. To je dobrý. OK. Tak super. Tak jo. No. Uvidíme, kam nás to potáhne dál, jestli tam bude nějaký dobrý místo, jako... Tak se asi seřadíme zase v servise. Tak. No a metneme se když tak společně po tom, co tam ještě za nějakou další zakázku případně. Aby jsme... za to jsem to tady poslal. Jestli tam bude nějaký, jako v rámci tadyhle z toho eventu, třeba další náklad, který bude mimo DLC. Tak uvidíme. Co nám to tam nabídne, ale to se podíváme, až vyjedeme do toho servisu. Akorát, jestli zjistíme, že to bude odsaď, tak to, ať to se nestane určitě, no, uvidíme. Uvidíme. Tak. Hele, do firmy se určitě můžete dostat, když napíšete vykřičník firma, tak tam máte všechno napsané. Jsou tam i pravidla firmy napsané a tak dále a tak dále. Všechno důležitý tam najdete. Tak jo, ona se nejde sem, tak jo, tady prvně vyjedu nějak. OK, tak. Super, takže hezky do servisu, ať si tam hezky zaparkujeme a pak v klidu můžeme vybrat tu zakázku. Podívat se raz nás autobusáku vedle servisu. Hele, už to necháme na tom servisu, ať to nekomplikujeme, když už jsem to řekl. By tam pak lidi nemuseli zase přijíždět, prostě servis necháme. Tak. OK. Dobré. Tak. Bacha, OK. Jen tak pro zajímavost, jaký je ve hře nejnovější, nejmodernější track? Já myslím, že to je Munch, jo? Že naposledy tady přidali toho Euro 6-kovýho mana a od té doby už nic dalšího nepřidávali, myslím, ten je asi nejnovější. Tak. Tady nevím, to už bych řekl, že projel na červenou, pozor na to. Tak já si ale samozřejmě jako slušný řidič zastavím. To je jasný. Návěs 10% náklad, 4% na ty krása, no to už je, kdyby byl prostě nějak poškozený jenom návěs, tak to je pojď, ale náklad to je blbý, no. To je blbý, jo vlastně teď Renault ještě ty krása, Renault Range, to je vlastně, já ten Renault tak neřeším, že já jsem ho úplně ignoroval už, já jsem na něj úplně zapomněl. Já s tím Renaultem vůbec nejezdím, tak jsem ho úplně jsem ho zazděl vlastně. Prostě ten Renault jde úplně mimo mě vlastně poslední dobou, protože jsem s ním vůbec nejezdil teďka. Dobře, tak ten Renault vlastně, no. Tak, no uvidíme, jestli třeba v roce 2021, OK. To hlavně nebyl, jakože mohl by, oh, dobrý, on asi půjde. Jakoby on to nebyl odbočovák, takže tam neměl v tom pruhu vůbec odbočovat, takže to žádná moje vina být nemohla. OK, tady je to docela prostorní, co tam půjde, vejdem se tady dobře. Tady, tykrát zase Mantrak servis, tykrát zase většina z nás tady má zase jako Scanie. Ty tady lidi samozřejmě s volvama, s manama a tak. To ten týpek fakt jezdí s náma, asi to není nikdo od nás, hádám. Prostě si řekl, že pojede s náma, no tak proč ne, klidně, že? To nevadí. Tak.
OK. Tak. Dobré. OK, jsme tady vždycky zaparkovali. To jak tady sněží, jak to vypadá mega dobře, tyjo. No a až tady ještě další lidi dojedou, tak si potom vezmeme teda nějakou tu zakázku společně, vyberem. Tak ještě počkám, až tady lidi dojedou, tyjo, OK. A tady ještě někdo, tak já počkám. Až tady všichni takhle budem. Hezky v tom servise, ať si pak můžem vybrat ten náklad. A uvidíme, co tam bude v rámci toho eventu za města. Za destinace, kam se to bude dát, když tak vést. A podle toho uvidíme. Jak si dal volnou kameru? Hele, nulou. To se musíš ale zapnout v jednom souboru tam, aby to šlo aktivovat. Tak. Jakou máš verzi? Normální prostě Eurotrack. 1.39 update. Je to jako, co se týká updateu, tak je to 1.39. Jestli to si myslel. Pro jakou věkovou skupinu to volíš? Pro všechny lidi, kteří to baví. Pro všechny lidi, kteří zajímají hry, které hrajou a nemám vymezenou konkrétní věkovou kategorii vůbec. Prostě pro lidi, co to baví a co je zajímají podobné hry a co chtějí být součástí naší komunity. A je jedno, jestli těm lidem je prostě 10 anebo prostě, já nevím, 50. Jakože fakt je to pro všechny lidi, kteří prostě zajímá tenhle ten obsah. Tak. No. Jsem šofér z povolání a minulý týden jsem si vyzkoušel v reálu nový Mercedes a byl jsem úplně hotový. Nemělo to zrcátko, respektive mělo digitální zrcátka ve dveřích řidiče, tablet ve dveřích spolice, tablet uprostřed, tablet pro ovládání funkcí místo přístrojovky, další tablet, no prostě videohra na kolečkách. Ty krása, no jako to věřím, že to musí být docela jako zvláštní, ty krása to vidět a jako hlavně řídit. To je docela zážitek. Tak jo. Hele, dejte si když tak všichni escape a daj nabídku zakázek. Tak. A samozřejmě externí zakázku. Tak, ještě když tak nic nepotvrzujte, jenom když tak já se vždycky zeptám, jestli to tam vidíte nebo ne. Takže máme tady teda Drážďany, Krakov a nebo Varna. Krakov to byste museli mít na východ DLCčko. A jakože zase Drážďany teda by byla cesta směrem zpátky, kde jsme už jeli. To je trošku nešikovný. Já to zkusím ještě obnovit, jestli tam něco nezměnil, pochybu. A Odens, jo tak super, tak teď jsou tady, co? OK, tak teď se nám to trošku přeměnilo, ale jakoby, to jsou sice zajímavý, jenže to byste museli mít ty kráso, zase DLCčka nějaký. Což je trošku nešikovný. Takže to leda tadyhle jako jediný Drážďany jsou jako ne DLCčkový. Tady asi nic jiného nevymyslíme, protože nás to posílá to leda do těch DLCčkových měst, to jsou všechno DLCčkový města. Krakov je taky DLCčkový. Jako asi hodně z vás to na východ DLC má, ale jako pořád je to DLCčkový, radši bych vezl nějaký ne DLCčkový město teďka. Drážďany, Orens, všechno Švédsko, prostě Finsko, Bulharsko. No, tak jako hledat ty Drážďany, no. To je víceméně asi jediný, teda. Jaké číslo ty vaše modré? Hele, když dáš vykřičník konvoj, tak Convo Y, tak to tam je napsané na té stránce. Hele, vidíte tam Drážďany? Napište jedničku do chatu, jestli tam vidíte Drážďany a když tak si to vyberte v tom seznamu, ale ještě to nepotvrzujte, kdybychom to ještě změnili. OK, většina z vás ty Drážďany má. OK, super, super. Tak jo, hele, tak si dáme Drážďany, tak si dáme Berlín Drážďany, aby jsme to mohli vést všichni společně. A třeba si když tak podle času uvidíme, ale když tak se třeba z těch Drážďan pak dáme ještě nějaký DLCčkový náklad, uvidíme.
Tak jo, ale zase chceme ještě si jenom nějaký další hry, potom taky, tak uvidíme. Tak dáme teďka ty Drážďany a pak uvidíme podle času. Tak jo, takže Berlín Drážďany teda. To je do Tramery, to bude muset zvládnout. OK. Tak jo, dnes začít zakázku, super. No, snad to zvládnem i do Tramery. To jsou normální návěsy, nejsou to žádný, ale jako nesmíme to teda poškodit, no. A Tramery se zvládne, to je v pohodě, že jo, Tramery je v pohodičce, že jo, samozřejmě. To jako profíci tam najedem, že jo. Dáme potom Marbles nějakou dlouhou mapu, hele, nějak extrémně dlouhou asi ne, ale určitě dáme Marbles. Aspoň nějaký třeba tři hry nebo tak, Marbles bude další hra, Marbles on stream. A pak bude to Farmer's Life. Po Marbles. Čiže uvažuji, jak to naplánovat časově, já si myslím, že jsem mohl hrát Eurotrack tak do sedmi, aby jsme jako fakt stíhali těch více her, určitě Eurotrack pak budeme hrát na dalších streamech potom z toho nového bytu, ale rád bych dneska dal více her, takže bych to viděl tak jakože do těch sedmi ten Eurotrack, takže uvidíme, jestli dáme ještě další zakázku potom. Maximálně nějakou krátkou, uvidíme, co nám tam naskočí. A teď musíme hlavně nějak popořádně hezky vyjet. Každopádně, oj, tam se někdo trošku seknul. Tak to je lehce ryb. Nevím, jestli tam mám zkoušet vyjet nebo ne. OK, radši ne. OK, on se tam bugnul. A co se stalo, ty kráso? Já nevím, jestli to mám snažit se vyjet nebo ne, ty krása, ale tak teď nemám návěs, tak bych to možná mohl jako... O! OK, tak to se, on zrovna se odseknul ve stejný moment, ale dobrý, já vypadnu, no nás jsme, dobrý, dobrý, pohodě, OK. Snad dobrý, snad dobrý. Pryč! Snad dobrý. Jsem se málem tady, ty krása, teďka to, ale dobrý, je to v klidu. To bude ještě zadní hry, hele potom bude po Marbles bude teda Farmer's Life a po Farmer's Life uvidíme podle času. Řekl bych, že teda na Farmer's Life bychom mohli jít cca za hodinku, hodinku 10 minut, něco takového. Cca v tu půl osmou. To je tak akorát. To uvidíme, no. Tak, dobrý. Ten dnešní stream nebude moc být úplně do nějaký extrémně pozdní hodiny, protože já pak chci právě ještě nějaký věci tady dodělávat, možná něco balit nebo dělat ještě v tom, něco v tom bytě, ale určitě, jo, to je kolonáž tady, jo, takhle do toho skladiště, aha. Tak to mě lehce zmátlo teda. Tak snad dobrý, tak jsme tady, to pošlu tudy takhle, ať se tam, já odřu si to pořádně, poškozím 1%, ale to je jenom táč, to je dobrý. Hej, to by byla katastrofa, kdyby se nám ty krása stalo tady, jako to, že by, víte, jak se nám tam stalo, bylo to vlastně i v best of, to jak tam vylítly do vzduchu ty návěsy, kdyby se to stalo u tohohle eventu, tak by to bylo docela blbý, jako no. To by bylo docela hodně blbý. Hele, Cities to bych asi hrál jako mega dlouho, takže Cities bych asi radši neriskoval možná. Cities dáme možná spíš potom v tom novém bytě, když tak. To se bude hodit pak na nějaký chill stream prostě, kdy budu unavený prostě z toho přípravování všeho možného a prostě si na pohodu tam zahrajem Cities. To bude asi jako to, to bude asi jako nejlepší pak. Takže to uvidíme všechno. Tak, jinak na zavrcav asi před týdem, hele, tak díky moc. Tak to byl možná nějaký mimo stream. Já myslím, že jsi to psal předtím vlastně na Discord. Tak. Zase dálnice, ano, hele, sraz. Počkej, tady, jo, tohle už, tady by měl být odstavný průh, že asi, jo, určitě. No prostě vyjedem tady tudy a jak je ta benzinka potom na té silnici číslo 13, nebo dálnici číslo 13. Tak tady odstavný, tak buď to na té benzince, nebo v tom odstavném pruhu spíš okolo toho, tam bychom hůř jako vyjížděli, takže spíš odstavný pruh, prostě jakmile bude dálnice, až za tím prvním nájezdem teda radši, tak prostě tadyhle, jak je ta dálnice 13, tak tady někde v tom odstavném pruhu klidně mezi benzinkou a tím nájezdem okolo kterého to. Tak,
Okay. Bude kdy Minecraft? Hele jo, Minecraft někdy určitě můžem dát. Dnes teda nevím, jestli jsme se k tomu třeba dostanem. To záleží fakt na čase. Tak, ten Eurotrack mulťák, tím, že jsme ho už jako dlouho docela nehráli, tak jsem to chtěl jakože nějak trošku delší, aspoň malinko hraní dát, ale jinak těch her bych rád prostřídal trošku víc. A právě se nejsem ale jistý úplně do kolika hodin budeme dneska streamovat, ale uvidíme. To uvidíme. Tak. Fakt, že dneska bude City. City asi spíš, hele, fakt necháme potom to. City si jako na to se těším, City si určitě rád zahraju, ale fakt City asi necháme na ten novej byt potom. I kdyby to třeba byl nějaký, že tam třeba nebudu mít ještě všechno hotový v tom bytě a jenom bych tam zatím jako měl zapojený nějaký úplně základ, tak bych tam třeba ten, to City mohl navodit jenom jako takový chill stream potom. To uvidíme, ale to se asi nejvíc bude hodit potom do toho nového bytu dneska. Protože v tom City bychom toho třeba za hoďku nebo méně jako moc neudělali stejně, tak to bude nejlepší potom udělat až to. Si zahrát tam, ale dneska bychom mohli jako 100% ten Farmer's Life a Marbles a potom uvidíme. Potom uvidíme. Rl, nevím teďka, co je rl, hele. Slyšel jste o tom, jak byla ta kauza o tom nákladu v Eurotraku s těma vakcínama? Jo, o tom jsem tady na začátku mluvil. Jak jsme zapli Eurotrak. Těsně, mi to vyšlo, dobrý, nedostal jsem pokutu, je to v pohodě. Jo, Rocket League, jo, takhle. Rocket League asi ne, ten nemám ani nainstalovaný upřímně, ale jako dáme ho určitě někdy, ale dneska ne, protože ten nemám ani nainstalovaný, právě s tím jsem, ten jsem dneska ani nepočítil s ním. Tak. Dobrý. Tak. OK. Farming, hele, ten byl teďka minulý dva streamy, takže farming dneska ne. Respektive teoreticky minulý tři streamy, protože vlastně tam byl předtím, tam byla ta dlouhá pauza. Teda, ne, počkej, my jsme to vlastně prodloužili ještě Eurotrackem, tak ne tři, ale dva vlastně. Takže vlastně minulý dva streamy byl farming, takže minulý dva streamy byl farming, tak protože jsme hráli to nový DLCčko, takže dneska farming asi nedáme. Pak určitě budeme zase hrát v tom únoru v tom multiplayer serveru, na tom multiplayer serveru a budeme tam konečně přijímat nový lidi. A expandovat taky farmy, budeme moct expandovat konečně jako pozemky, takže tam to bude celkem dost. Potom, tyjo. Takže tam se máte na co těšit. Děkuji moc za byty, ty kráso, děkuji moc. Proč mi ta tabulka to napsala tak opožděně, to nevím. Každopádně tady musím dávat trošku bacha na provoz. Poponekl, díky moc za 10 bytů. Děkuji. Tak, dobré. A je, trošku se bojím tady těch osobních aut. Ne, hoši, prosím, kdo jedete s náma, tak si vůbec neberte osobák. Vůbec si neberte osobáky, radši. Radši si všichni máte kamiony. Už jenom ty osobáky vidím a mám pocit úplně, jak se tady posrážíme. Tak. Dobrý. Fakt bych hrozně rád, kdyby tady byl ten server, kde by byly zakázaný osobní auta, prostě, to bych celkem bral, no. Ono je to jakože cool a teoreticky by to mohlo být dobrý, ale prostě většina lidí s tím neumí jezdit za prvý a za druhý. Ta herní fyzika, tím, že to není úplně na to dělaný, tak to prostě ne vždycky se dá úplně dobře odhadnout a úplně to dobře funguje vždycky, no. A jakože když se rozsekáte s tím v singlu, tak prostě se ho rozsekáte v singlu a sejmete pár NPCček, to se nic neděje, ale v tom mulťáku je to trošku horší, no. Malinko. Kdy bude production? Funoru. To je zase neutrální odpověď funoru. Ne, tak teďka budu, že jo, přesouvat to studio, takže až to tam budu mít všechno hotový, tak určitě dáme i production. Nebo až to tam budu mít přesunutý, tak určitě dáme i production. Už mám 4% poškození nákladu, ty krása, tak to je blbý, no. Tak to je blbý. Okej.
Krásná barva, ty krása auta, úplně nádherná. Co bych na to řekl? Takovou barvu bych si 100% dal na oktávku, jakože. Nechám si to přestříkat na takovou úplně identickou barvu. Jo, vy už tady stojíte vlastně to, tak to bych možná mohl taky, já jsem na to málem zapomněl, jakože tady chcem vlastně stát. Takže ano, zastavujem tady. Tak. Jo, vy už zastavujete až tam, jo, to bude lepší, no. Tak jo, prostě to tady nějak pošlem do toho stavního pruhu za sebe, jo, tam vy stojíte až vepředu víc, tak já budu, já to pošlu tady takhle hezky za tu cisternu. Tak. Patrně. Navěc mi odletěl při zapojení, tak to potěší, ty kráso, takový eventu to hodně potěší. Tak, dobrý. Tak, super. No, dobrý. OK, pecka. Tak. Tak jsme hezky tady ready, tyjo. Já tady schválně vyletím, tyjo, ještě a mám tady pár nějakých dokumentačních foteček. Ale někdo tam stojíte na cestě, tak když tak nestojíte na cestě a pošlete to do odstavního pruhu, protože by to mohlo dopadnout za špatně, jak pro vás, tak pro někoho, kdo tam pojede. Tak se když tak pokuste to někam poslat, teď jsem ale vyfotil svodidla. Počká, udělám tady ty krásu nějakou takovou celkovou fotku ještě. Tak to jsem nechtěl, dobrý, takhle. Mistryku, zdravím, CDs asi dneska nebude. To asi dneska, to bychom pak hráli do noci, zase jak to tak znám. Čas lidi až za tím odpočívadlom, ok, to nevadí, to nevadí, to nevadí. Tak, já použiju i fotorežim normální. Proč ne? Se musí využít tadyhle, tadyhle chvilka. Super. OK, tak. OK, myslím si, že teoreticky asi jsme snad ready, ne? Nevím, jestli ještě někdo dojíždí, já se podívám radši. Jestli ještě někdo dojíždí, nebo jak to případně tam vypadá. Já se podívám tou volnou kamerou jenom takhle. Už to vypadá asi docela v pohodě. Tak já myslím, že můžeme jet. Tak zase jak předtím, všichni za sebou, nikdo nevyjíždí, jde dokavať před váma stojí vozidlo. A ten, kdo je první a nemá před sebou nikoho, tak vyrazí a všichni pojedou za ním. Ať to, ať se tam neposrážíme zase nikdo, se neto nepředjíždějte. Tak. A pojedem teda. Tak. OK, super. Tak, zase samozřejmě nechat si nějakou tu vzdálenost, ať je to v pohodě. Tak, dobrý. Snad nikdo nejede zrovna tu krosu, trošku se bojím ty cisterny zase. Snad dobrý. Tak a 150 km teda cesta nám teďka zbývá. OK. No, já myslím, že jsme to stíhali, tak bude nejlepší, až dovezem tenhle náklad, taky zase na další hru, ať máme fakt jistotu, že tady stíhneme těch her dát trošičku víc i. Ať si zahráme to Farmer's Life, ať si zahráme to Marbles, ať ještě zbyde třeba případně čas na nějakou čtvrtou hru. Jako jsi spokojený se svou oktávkou? Jo, teďka akorát to, jakože to nejsou ale věci té oktávky. S tím zrcátkem tamto, ale to jsem tady už vyprávěl a to za to nemůže ta oktávka vůbec, takže jako auto jako takový je to super, jako to si nemůžu stěšila. Tak zase tempo 80. Pokud teda před váma nikdo nejede a nemáte tam malou mezeru, že jo? Tak se nechávejte trošku odstup. Tak, ale jinak 80. Tak, dobré. Okay, super. Tady někdo jede, ale jo, to nevím, jestli někdo od vás, možná ne. Tak.
já jsem to musel trošku tady přibrzdit, ty kráso, tak tady teďka byl bug, jo, tady snížíme hlavně doprava, takže tady bacha, tady musíme hodně brzdit. A je to tady hodně štosovaný, takže fakt brzděte. Co se děje, kámo? Já tady tomu týpkovi vepředu, jak tam frčel, asi nedošlo, že jakoby by měl asi trošku zastavit, jako no. Tady to se jako narve do konvoje, jo, tak jo. To tam prostě poslal. Neodjedem pak část eventu v ATSku, to bychom mohli, tam by byla i větší šance, že se to nepoškodí. Protože tam je to většinou víc pohodový, jo, ok, to by se mohli, ale jakože dneska asi ne, no, dneska asi ne, se obávám. Ale určitě můžeme část dát i v ATSku. Proč ne? Já jsem už ten nový Big Shot Mango s pomerančem, dnes jsem si ho koupil a je fakt dobrý. Tak to jsem neměl, kde se prodává, v jakém obchodě se prodává? To si musím pořídit. To se musím potom mrknout, protože to by mohlo být celkem fajn. Tak. Dobrý. Tak, pak samozřejmě bude super najíždění tam do Tramery. To bude pecka. Tramery, to je klasika tam. Děkuji moc za resa. Děkuji za druhý měsíc. Děkuji moc za resa. Díky, díky. Děkuji za druhý měsíc, taky zdraví. Děkuji, děkuji. Tak. Frčíme, už nám zbývá 103 km, 102 km. Tak. Tak třeba se nám to snad povede. Dovést, uvidíme, no. Jestli se nám to všechno povede. Já to myslím, že to najíždění zvládneme určitě, ale musíme tam hlavně všichni trpělivost a nesnažit se tam nenajíždět přes sebe nějak, protože tam bude to trvat díl to najetí, tak tam bude muset chvíli čekat v řadě. Takže hlavně nechejte tam vždycky prostor tomu člověku, co tam bude pak najíždět, aby jako jste se tam to neposílali hned za něj, ale až teprve projede, tak až potom tam najíždět. A hlavně bude nejlepší asi nechat všechny prvně najet a pak hromadně vyjedem, aby jakože pak lidi nevyjížděli. Když tam, jo počkej, proč zase jdu 90, když můžu jít 80, teda když jsme si řekli, že pojedeme 80. A je tady 80. Bych málem zapomněl. Tak. Pojďte pak ještě někam nebo další hra. Spíš další hra, hle. Spíš, protože... Aby jsme stíhali ještě i ty jiný hry, no. Zase zakázka bez délce do Berlína, ty kráso. Kdyby tam byla zase další, Berlín, tak to už nevím, jako. Spíš půjdeme pak asi na další hru, protože ať fakt stíháme i ty jiný hry. A nebojte se, určitě si ten event musíme ještě zahrát, akorát teda samozřejmě, jo, tady sjíždíme doprava, když tak. Akorát samozřejmě teda, jsem to řekl taky brzo. Každopádně jsem chtěl říct, že těžko se odhaduje, jako jak dlouho bude trvat tam dodělat ty věci v tom bytě, ohledně toho studia. Kdo ví, ale snad to nebude trvat moc dlouho. Prostě když to nebude všechno dokončený, tak vám nahodím, když tak ten stream potom, kdyby to bylo už jako moc dlouho, tak vám prostě nahodím stream nějak zatím třeba dočasně prostě z nějakého tam random spotu, kde si zatím rozdělám ten komp třeba nebo tak. Se uvidí. Nějak se to vymyslí, když tak. Jo, tady budeme asi... Jo, tady už budeme sjíždět asi, no. Asi jo, Luďo, zdravím, čauky. Ale tady je pěkný ten sjezd, ale tam my jsme za chvilku i viděli hezky na tu řadu těch vozidel, tyjo. Ale hlavně bacha, protože tady budem to, tady budem sjíždět doprava, tak ať se sem dostanete. Takže na to bacha. Ty by to tam dobře poslal, ten taky no. Ty by všichni tam posílali takhle hezky za... Takhle záhadně, dobře no. Dobře. Někdo tam jede fakt rychle, ty vole, to se ne... Dobrý snad. Trošku jsem se lekl, že tam pošle do mě. Kámo, to byl zase osobák, ne? Z těch osobáků, který začíná mít docela strach.
A hlavně tady bacha, protože tady budem fakt jako, tady se to bude hodně štosovat, takže tady fakt jako bacha. Tady je velká kolona, protože tady je světelná křižovatka, což je super. Tak. Dobré. Tak jo, tady budem muset obečit doprava, ale... Ty krása, to tam dopadne špatně. To bude ten nájezd, tam to bude trošičku jako nadíl, no a tak je dobrý, že to aspoň ty semafory budou pouštět postupně takhle. Což je pozitivní, protože tam aspoň jako se nenahrneme všichni najednou, no. Traste přesně kde, hele, u Drážďan. Tak, stream z kuchyňské linky, yeah. My jsme tam ty krásy to rozdělali v kuchyni. Prostě úplně. Tak, vezmem to, hele. Co to? Ty vete s tu cisternu, tomu došly nervy, to prostě objel takhle. OK. To je taky varianta, ale asi bych ji úplně nedoporučoval. Farming dneska asi ne, hele. Když tak třeba příští stream uvidíme. Když příští stream to bude spíš nějaký slavnostně z toho novýho bytu, takže to uvidíme, co tam zahrajeme, to taky bych dal nějakou směs her potom, uvidíme. Uvidíme. To se nějak vymyslí. Tak. Dobrý. Tyhle ty disky jsou top, taky koukám. Taky úplně top disky. Tak, jdem, kdyby mohlo být nejbližší stream, no já právě to úplně nedokážu říct, protože záleží, kdy to bude hotový komplet, no. To záleží, protože jakože musím tam mít aspoň minimálně dělaný stůl a prostě pozapojovaný ten setup a tak, no. Takže jako určitě pár dnů to jako potrvá. Jako rozhodně to bude až v únoru, nebude to v lednu. To by se musel stát zázrak, že by se to zádně stihlo, ale to se asi nestane úplně, takže počítejte s tím, že to bude prostě na začátku normál. Co to za 14 dní? To snad zase ne. Kdyby to mělo trvat takhle dlouho, tak prostě to zatím rozložím někde dočasně, nebo prostě nahodím stream, já nevím, nějak dočasně třeba z notebooku, nebo já nevím, něco takového třeba. Nebo já nevím, že bych třeba zapnul jeden komp a nahodil to z toho jednoho kompu, jenom, no prostě bych to nějak vymyslel. Kdyby to mělo, vypadalo, že by to prostě mělo trvat fakt nějak moc dlouho ještě, tak bych to nějak udělal special takhle. To by se vidělo. Tak. Ale doufám, že to takhle strašně dlouho trvat nebude, no. OK. Tadyhle, hele, už nás to čeká, tady už ty krásy bude to tramery. Ojajaj, hlavně tam nechte ty krásy fakt mezeru těm lidem, kteří tam budou najít, že kdyby se potřebovali couvnout ještě, aby se najeli. Tak ať to pak není úplně v háji. Tak bacha na to. Já tady budu muset teda do levýho pruhu. Ojajaj. No to dopadne. Ty kráso. Už to začíná. Ty vole, já tady ještě mám červenou naštěstí, ale i kdybych neměl, tak počkám. Prostě já si nebudu rvat do plný křižovatky, že jo. Takže počkáme si, až tam bude volno. Když se na odpojování a zapojujeme 5 tun kabelů, no to bude velice jako zážitek, jo. To bude úžasný zážitek. Já musím čekat prostě, protože tam nepojedu do plný křižovatky.
Tak, no to dopadne. To jsem zvědav teda. Někteří už tam teda... nějak se snaží najet. Uvažuji, že možná bude lepší to tam poslat z toho levýho pruhu, že se tam nebude muset tolik nadjet, no. Musím se zeptat, jak jedete, jestli myslíš serveru, tak Simulation 2, hele. Tak zatím se to neposunulo, jo? Vůbec. Tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat ještě tady. Ty krása. Jak to tam vypadá? Počkej, já si tady normálně, počkej, já si tady proletím normálně. To je nějaká kolona, ty krása. Jo, už se to tam trošku uvolnilo. Je, za chvilku to tam budu moct možná i poslat. Ještě úplně hned ne. Nechce to tam poslat, že ne? Ne, dobrý, jde doprava, ok, v pohodě. No, jakože za chvilku se tam budu moct možná i podívat. Teoreticky. Já to pošlu do toho levýho pruhu radši, ať se tam můžeme líp nadjet. To bude asi lepší. No dobře, teď už to tady teoreticky pošlu. Já to udělám takhle vychytaně, já si tady takhle nadjedu, abych srovnal ten návěs a teďka to pošlu takhle, aby byl víc narovno, ale... a nezblokoval jsem ten protisměr, takhle. Tak. Teď bych teoreticky nemusel nikoho blokovat moc, dobrý. Sice jakože v křižovatce jsem, ale jakože blokovat bych nikoho nějak nemusel. Tak, když tak hoši, hlavně kdo jste uvnitř od nás, tak počkejte, než všichni vyjedou, jo, ať se to tam nebugne nějak. Tak počkejte prostě všichni uvnitř, kdo jste to tam už dovezli. Abyste... Co se děje? Jo, tam někdo vyjíždí ještě s nákladem. No to dopadne, tyjo. Musíme to na profíka tam poslat samozřejmě, že jo. Teda, když jsem tohle řekl naposledy u Ultramary, tak to nedopadlo úplně dobře. Když se nad tím tak zamyslím. To je detail. To je detail. Zvírazko, tady nevidím zvýraznou zprávu, akorát je tady od tebe Twitch follow. Vidím, ale zvýrazněná zpráva tady teď myslím nebyla. Pokud se napadu, děkuji moc za 100 bitů. Děkuji, děkuji, hnedka přečtu tu zprávu. Tak, já tady asi teda... Počkej, musíme mu nechat prostor. Co to? Aha, počkej, on byl kicknut, ok. A teď Studio TV byl zádně kicknutý. Tak, počkej, já mu nechám ještě prostě, a to projede už, to už bude v pohodě, tak. Já si to dám radši s vnitřním pohledem, to bude asi lepší. Tak, dobrý. Když jsem tady naposledy projížděl, hlavně tak byl průšvih ten, že my jsme tady dle jako byli... Ono stačí být tady prostě, že jo. Tak, dobrý, easy, tak, v pohodě. Tak. Vyřešeno. Naposledy jsme tam jeli, tak to byl vlastně podvalník, ty krása, ale to bylo jako, to byla katastrofa, no, ale tady to je v pohodě. Dobrý. Jsme tady. Tak. Super, tak, já tady taky počkám, jo, počkáme tady, všichni, kdo máme už vyloženo, tak tady radši počkáme, aby všichni mohli v pohodě tady dovést ten náklad. Já přečtu tu zprávu k těm bytům hnedka, jenom tady, tak já to podstavím před ty bedny. Ideálně před a ne do. Aho, dobrý, to dám tady, takhle. Tak. No. A
A Sneček říká, v novém bytě budeme streamovat dřív, půl na stream ještě nezačal. To tak snad nedopadne, doufám, uvidíme. Děkuji, ale ještě jednou za ty byty. Znělku s patáma ta, no ty kráso. Jakoby jo, no. Ale je 48, no, to je tak akorát na další hru asi. Asi jo. Ještě počkáme, jak se s tím tady lidi poperou. S tím nájezdem. Tak schválně. Ty krása tady ještě pěkně kolona. Ty krása, tak s tím bych tam teda najíždět nechtěl, jakože. No. To bude asi celkem sranda, jako celkem sranda tam najíždět, jako. Ty máš ještě Vánoce, keď máš ještě vánoční background pozadí v menu Euro, tak jako jo, no. Jsem to ani neměnil ještě. To bych taky potom mohl. Tak, uvidíme, jak se tam povede. Ty krása, no s tím ACTčkem hodně štěstí, jako no, teda. To jako... To bude hodně zajímavý. Já se připojím, nebo už končíte. Hele, teďka půjdeme na další hru, teď půjdeme hrát Marble on Stream, tam se můžete všichni přidat přes chat. Na jakým jste se hele, Simulation 2, ale další zakázku už teďka neberem. Tak schválně, jak se to povede tady, ty krása, jakože. Od kdy bývají streamy, ale teďka je to takový dost nepravidelný, tím, jak jsem teďka řešil ten byt, jako vlastně tenhle měsíc celkově, tak to bylo takový dost nepravidelný. Ale pak, až to bude v tom bytě hotový, tak si zavedeme zase nějaký pravidelný režim. Se to tady už řešilo, ale ty nemáš DX, DX mám obě už v bytě totiž. Takže to, takže, protože já jsem původně si říkal, že si tady jedno DX ještě nechám, ale pak jsem si říkal, ty kráso, radši ať už to tam mám, abych tady měl jako co nejméně věcí zbývajících, tak jsem si řekl, hele, těch židlí je tady dost, tak ten jeden stream přežiju, bez DX. Stejně tady na tom někdy byl, myslím, nějaký redeem nebo challenge nebo něco v tom stylu, takže to aspoň teoreticky máme splněný. Když to už předtím jsem nějak, myslím, buď zazděl, nebo jsem si to nechal jednou chvilku na tom streamu a teďka to je jakože aspoň celý stream, tak to je takový vynahrazení toho, řekněme. Oj, tak tam se bojím a dobrý, vám to nějak vyšlo asi. Možná. Tak tam jsem se bál, že se srazí, ale dobrý. Nějak to záhadně vyšlo asi. Teď se tam... No, tak ono už je asi za tou hranicí tam. Ojej, ryb náklad. Možná ryb náklad. A nebo taky ne. Ten nezvyk, jak je to prázdný za tebou, jsem byl vždycky zvyklý, že za tebou to DX. Já, to je to mega, mega nezvyk, no. Já si za dva týdny budu kupovat modrý nebo zelený DX. Pěkně, pěkně, jo, DX je top. A i tak tohle, tak ten to vybral úplně na pohodu. A jako na to, že to má, že má HCTčko, já jsem to ani nepostřih, já jsem se nestízal, jsem seděl do chatu a najednou koukám, že už je tam najetej, jako. Takže jako, to je, ten myslím si, že jako dost lidí zahambil, já jsem tam samozřejmě ne v pořádku, že jo? Že jo? Sice jsem tak dal pak přeskočit, ale to bylo hlavně, protože jsem tam nechtěl potom úplně jako najíždět. Přes lidi. Jak se mu to povedlo, nevím. Asi už to má s tím najížděný. Tak jo, asi to máme všichni tady tím pádem hezky dovezený úspěšně. Tak jo. Super, super. No. Taky na klip pošlu ti to hned, jak tam najel. OK, klidio, můžeš poslat. Tak, ale pro Eurotrack to teda bude všechno. OK. Ale každopádně nás čeká teďka ještě spoustu dalších her.